Já vám ukážu, co na tom sympatického a proč to používám. PHP Storm není jenom na PHP, jak by se mohlo zdát, je to na JavaScript, CoffeeScript, možná i v Pythonu, já nevím, co všude, HTML, různé šablony. Je to původem česká firma. A co na tom velmi zajímavého je třeba ten její růst. Mě byla blízká, to prostředí bylo blízké, protože to dělalo věci pro Visual Studio a hodně se inspirovalo Visual Studiem, které vidíte tu vývojovou řadu, tu produkty začaly v Praze a jsou teďka všude v podstatě. No, a tak já jsem tam viděl Rusko a Německo, jako. Ale Rusko má všude z planety. Tady mám ještě takovou zajímavou štuku nahoře, jak vypadá Tim Leader. Takže fousáči jsou všude, takže má vosy. To je fajn. Čekám nějaký nový jazyk brzy. Cena, je to teda komerční produkt, stojí asi $89 bez daně, euro bez daně. Je to licence na rok s tím, že v rámci toho po skončení to funguje dál. Je to není to tak, že by to stopli a už to nepíšte ani kolo, je to nevnitrní řádky. Jak vypadá to vlastní prostředí? To je ten malý display. Tak, já tady mám načtený nějaký jednoduchý projekt. Nic tam není. Vypadá to Sublime, že trošku? Vypadá to podobně. Je to opravdu, je to zase tam, tam nastavit spoustu templateů, vypadá to jak Visual Studio, vypadá to jak Vim, vypadá to prostě jak budete chtít. Je tam spousta klávesových zkratek na spoustu věcí. Já jsem tady napísal jen takovou, mají tam PDF se zkratkama pro jako defaultní nastavení. Pokud tam chcete, mají tam přednastavené Visual Studiové zkratky, jsou tam určitě i z Vimu zkratky, nebo z čeho budete jste zvyklí to používat. Prostě je tam toho spousta, umí to hodně. To má JetBrains, to je Java? JetBrains, je to multiplatformní, funguje to jak na Macu, tak na Linuxu, tak na Visual. Je to na Java postavené. A mám s tím zkušenost, na více platformách funguje to všechno stejně. Dáme to možná ještě rychleji na Windows. Teď tam se ukážu, jak jsme mluvili o těch testech, že bych třeba chtěl mít rozdělené okno, mi to tabulátor samozřejmě umí to udělat. Na jedné straně test, na druhé straně nějakou implementaci, nebo prostě, když to takhle hezky rozdělit, jo. Zda mi zemřít, ale... Hanka zemřít. Ne, to bylo na profilu Hanky a já mám tam na více počítačích pracuju, takže kolega dělal zrovna... Najednou se přihlašuješ jako Hanka. No, tak. Tak. Co to má příjemného, když třeba... má to spoustu klávesových zkratek šikovných, jedna z nejhezčích, co tam je Ctrl-Alt-L a to je to, že když já to mám nějak škaredě přeformátované, samozřejmě to má všechny věci, co to mají ty předchozí. To nemáme, to nemáme! Například, kdybyste měli soubor, který je minifikovaný, tak vám ho během chvíličky dokáže sformátovat, takže je krásně čitelný. To je úžasná věc na tom. Pak to umí krásně, pokud máte nějaký rozsáhlý systém, tak stačí kliknout na, nebo kliknout s kátkou klávesovou, aby mi našel, kde to sakra je, prostě, že to nevím, kde to je v tom profilu. Když mám velký projekt, nemůžu to najít, tak dám Ctrl B pro klávesové zkratky, na které najdu, aby mi našel buď usage, kdyby to bylo zdroj, anebo naopak, kde je zdroj toho. Když mám prostě něco velkého, potřebuji to najít, tak mi to najde přes celý projekt úplně krásně, rychle, dokonce i v těch externích knihovnách, pokud to měl mimo projekt, jako jenom přidané. Má to spoustu nástrojů, má to tam nástroje na STP, má to nástroje na, má to terminál. V terminálu jde pustit Vim, ale jde tam, pokud vám něco chybí, pustit přímo tam. Používám to třeba na Grunt, že když potřebuju něco s něčím udělat, tak prostě si pustím terminál, nemusím přepínat okna, mám tady prostě terminálek a napíšu si prostě, ať je to ve Windows, tak mi to pustí Windowsovský, protože to má to SSHčko, má to, co to má? Má to krásného klienta na FTPčko.
má to databázové klienty, má to krásného klienta pro testování REST služeb. Vám ukážu, ten je úžasný. Si prostě napíšete akorát nějakou adresu, kde ta služba je, jaký typ, jako co chcete testovat, tady si napíšete do cesty, co chcete, a on vám to vrátí výsledek, velice jednoduchý se to dá otestovat, možná používáte nějaké příkazové řádky na to, nebo se díváte do prohlížeče, to jak každý, ale prostě tohle se mi docela dost líbilo. Má to docela spoustu pluginů, kdybych třeba chtěl teď přidat plugin na Hotel Access, tak bych šel tady do, já boju trošičku s tou velikostí toho počítače, já s tím to často nedělám. Tady settings si jdu prostě do, nemám je teda, možná že jsou v JSONu nebo v něčem ty settings, ale mám to vizuálně teda. A můžu si nastavit nastavení dvě, jedno pro celkové, pro prostředí a pak mám pro projekt, když budu chtít. V rámci toho si můžu nastavit třeba, jak budou vypadat, budou barevně vypadat adresáře, budu mít testy jinak. A tam i ten zkrácený emet, nebo kdyby, nevím, jak se to jmenovalo, prostě jo. Jo, emet encoding, už to vidím. Tady mám někde pluginy, prostě je tam, nebudu to ani ukazovat, nebudu ztrácet čas. Ještě o trošku. Ještě níže. Sam už si těsně vedla. Plugins. Je to podle věci. Takže kdybych tady mám aplikovat, tak tady mám už pluginy, které tam mám. Kdybych tam nějakým, prostě najdu tam strašně, je jich docela velká spousta, generic, tak dám a už tam mám Apache config, prostě on mu rozumí. Stáhnu si, mám ho tam prostě, se vrátím zpátky do toho prostředí. Tak umí to krásně kontrolovat češtinu, jo, respektive angličtinu. Jak Bob určitě mi řekl za pravdu, tak programátoři píšou anglicky. A když jsou třeba Češi, dělají se tam hrubky a je docela jako průser, kdybych to posílal ven s anglickou hrubkou, kdybych to sám třeba ani nepoznal, tam třeba ani češtinu. A tam prostě... Já bych tě hlavně nedoporučoval míchat ten češtinu na myšlení. To jsem nepsal já tenhle kodnu. To psal hlavně přesně. Refaktorování, protože to dělal JetBrain, tak je tam spoustu nástrojů, co jste dělali Visual Studio, jak je posouvání parametrů v metodě, nebo přejmenování v rámci celého projektu nějaké metody. Je to běžné, prostě používá se to, dělám. Respektive mám s tím i špatné zkušenosti. Protože mi to dokázalo překopat věci, které jsem nečekal, že to předělá třeba v poznámkách a prostě. Pro tenhle případ tam má, ale už má takovou funkci, že to dokáže, že mi to dá na schválení, to, co bude měnit. Že to nedá jakože hromadně překope všechno, ale že mi prostě nabídne seznam věcí, kde to našel a je z toho opravdu cíl. A to je docela jako šikovné, že to řeší to, že mi to udělá něco, co nechci nebo nevím. To je. Doporučuju větší rozlišení než tady tohleto. Při nízké rozlišení to ztrácí na přehlednosti. Všechno to jde schovat, ne asi jednou, jako, už to zavřu všechno. Jako, zvýrazní, tam samozřejmosti, takové ty napovídání, procházení přes objekty, je tam to, co je prostě z Visual Studio jsou zvyklí, tak to tam najdou. Mimo to tam je třeba integrace s jak se jmenuje ty? Kromě zverzovací systémy? Ne, nejenom zverzovacími systémy, jako jsou Gitty a Subversiony a Mercury a to ví, co ještě všechno. A my to ještě, já jsem tady, to tady je, to tady nevidím. Ano, task. Pokud používáte nějaký systém na správu nějakých požadavků nebo systém prostě, kde zaznamenáváte chyby, můžete používat docela velkou řadu různých serverů. Je to třeba, já používám Nutrek, pokud máte, tak tam si můžete používat JetBrainu, to funguje spolu docela dobře. Pokud nepoužíváte žádný, stačí, že poznámky napíšete to do a nějaký text, a ono to v tom textu najde, jakože to je něco, co máte udělat a zvýrazní, jako napíše vám to někde v sumáři. Pro testování JavaScriptu to má spoustu krásných věcí.
druhá třeba má to třeba code coverage, že když tam mám testy, tak mi to zároveň zkontroluje, kolik kódu tím kódem, tím testem mám pokrytý. Co víc, ve zkratce ještě. Test client, verzovací systémy, testování JavaScriptu má docela takové unikátní, se mi zdá. Pustím všechno. Má to debugovací nástroje jak pro PHP. Teď to pustím ještě Sezre. Má nějaký vlastní... Když testujete JavaScript, tak by to mělo být testované na nějakém prohlížeči. Protože jinak to nemá smysl, se může chovat různě. Takže on se dá prostě pustit. Už tady mám někde puštěný. Nejspíš. Já jsou tam na tom prohlížeči v prvním. Já ho tady pustím, ho zastavím a pustím znovu. Tady si vyberu, v čem ho chci pustit. Já ho pustím tady v Firefoxu. Jestli už tam běží. Nevím, a zkusím ho pustit znovu ten test. A tady mi... Co tam je špatně? No, jedno, prostě dokáže to projít. Vyhodí mi to, když tam je nějaká chyba, zastaví mi to tam, ukáže mi, jaký je stav proměnných. Dá se tam debugovat i JavaScript bez testů. Přiznám si, že s PHPčkem mám trošku problém jako s debugováním, nemám nastavený xdebug, nemám to nastavené a s tím to je dobře. Co to má ještě pěkného je integrace třeba s PHP Unitem. Zase nepoužívám to až tak moc, protože těch prostředí mám asi pět, tak na jednom z nich mi to funguje, tady asi ne. Zeptám se, kdo to z vás používá, už jsem měl i Anketu v autě. Ne, kdo to používá celkově, ten PHP Storm. Takže minimálně naše auto celé to používá. Takže jsme veškeré lidé. Já jsem přemýšlel, že se na to podívám, že to vypadá fakt dobře. Vodně Sublime, to je za teď toho. Co nedivím. Má to krásná věc je, když já tady mám bloka, kdybych nepoužil žádný verzovací systém, tak tam mám integrovaný nějaký systém na trasování, nějakou lokální historii. Já si můžu, když se podívám na historii tohohle souboru, podívat, kdy jsem tam co měnil a dokážu dokonce, kdybych tam udělal nějakou chybu, si to přehodit z té historie do reálu, jakože jsem omylem něco udělal, tak to vrátím historii třeba i zpátky. Co to má ještě pěkného? Má to srovnávání třeba v rámci toho FTPčka i v rámci té historie, umí to porovnávat, srovnávat prostě, když budu ve schránce nějaký soubor, tak mi to dokáže takhle porovnat i se schránkou. Jo. A najde mi to rozdíly. Takže to, co máš na serveru versus to, co máš na rozdíle. Nebo to, co mám já v nějakých dvou souborech, nebo to, co mám v historii, prostě dokáže s tím docela jako prohledávat, krásně to dokáže hledat. Co víc, máte nějaké dotazy, kam ty systémy jsou dost podobné? Jako, proč bys přešel z Visual Studio na tohle? Protože Visual Studio úplně neumí PHP, dobře, neumí... Aha, ne. A nějaký jiný? Neměl jsem, cena. Jako, když se, kdybych, když vezmu Visual Studio Standard Express, profession. tak neudělám nic. Kdyby udělal JavaScript, udělal bych CoffeeScript, udělal bych Kotomo, ale se PHP bych pohořil. A ty profesionál, kolik stojí teda? 15 000 stole stojí do 100 euro na vyzdání. Jo, jo. Roční, jo, odzdání. A kde jde potom ještě? A kde jde 1000 euro ročně? Ale ne tak, jak jsou vlastně. Ne tak, jak jsou. To je teda extrémně rychlý. Ale zase to má mnohem smyště to jídečko. A toto vypadá jako župan, toho mi hodně, no co? Jako těch nástrojů, to, co tam není, tak se tam v těch pluginech určitě dá najít. Prostě to někdo vyvine, určitě. Pokud používáte nějaký atypický SQL jazyk, tak tam bude určitě brzo nějaký interpret, kdo tam... Není, jako máš spoustu věcí, které se snaží to SQL nějak unifikovat. No, tak 95 možná. Ale jinak se rozchází, Oracle od Microsoftu se liší, MySQL se liší. Ale jsou třeba projekty, které se snaží tenhle ten problém vyřešit, že mají nějakou svoji vrstvu. A když tady máš kontrolu syntaxe, jako tady je, když děláš nějakou chybu, tak on ti tam prostě napíše rovnou, že tam máš prostě, tak jak ve Visual Studio, tam máš
to bojuju já tady s tím, jo, to mám historii, pardon. Když tady napíšu nějakou chybu, no právě, ale je to trošičku svížnější, tak mi to potrhl, že to je nějaký nesmysl, tak jak ve Visual Studio mi to napíše nějakou chybu, na bočním liště vidím to, co se mu nezdá, on dokáže dokonce celý projekt projet s tím, že tady mi napíše nějaké blbosti, co se mu nelíbí, že to jako, pokud mám nějaké pravidla, tak mě tam může najít, jako, co tam neprošlo. Jako není to syntaktická chyba, ale je to prošlo celá rámci nějakého pravidla. Třeba, že používám angličtinu, ale je to mám české slova, které mám nerozumí. Kdyby to bylo celá moje příjmení, tak si ho velice mlučí od toho slovního přidám. Jako je to, mně se to, jako, já jsem těch procedí prošel několik a nakonec toho nelituji, že jsem učila PHP Storm. Jako, velký nánožo. Umí to třeba, že edituješ na tom LMA, že to vřený prohlížíš, tak to automaticky ten prohlíží, refreshuje a hned ti to ukazuje ty změny toho kódu, jak se to projevuje. Má to třeba integraci s Node.js krásnou, umí to debugovat server. Jo. My máme, to máme porušené přes ten... Jo, to je dramatická, že? No, je porušené přes ten grunt a přes slide reload, ale jako... Jo, to se vždycky vidí. On si najde, že tam je, že to je Node.js projekt a když budu chtít debugovat nějaký stav, dám si tam breakpoint a zastavím to, když ta situace nastane. Okay, z pozice sekretářky bych to jako zhrnul dvou kategorii, že ty pokročilé editory mají tam ty kostičky s těma mínuskama a pluskama, ty nepokročilé to tam nemají. Jako. Sublime má takové šipečky dolů, nejsou to kostičky, to je pravda. Je to, pořád je to ten Sublime někde na prostředku cesty. Když používáte Full HD rozlišení, tak je to dobrý nástroj. Jako to opravdu tam si najde i těch 5-6 souborů vedle sebe. Dá se to přizpůsobit taky. Dá se to. Jsi zvyklý mít jiné, jak to odstraníš. Je to fakt jako rozdíl, že my jsme jako zvyklí mít prostě spíš jako množství nějakých samostatných nějakých utilitek, programků, které řeší něco konkrétně a přepíná se mezi nima a řeší to prostě vždycky v jejich kontextu. Když to fakt tady tyhle ty plnokrevné IDčka, to se to snaží všechno integrovat do sebe. Jako to, co třeba tady máš ty terminál nebo tak, no. Tak já jsem prostě zvyklý udělat to přepnutí na terminál. Nevím, ale já prostě neopustím to. Musí dát terminál. No ale je to fakt jako takový na první pohled jako ten rozdíl, že mám pocit, že IDčka se snaží integrovat fakt strašně moc věcí do sebe a mít to v jednom prostředí, když to my to řešíme, že jo. Strašně moc nějakýma věcma. Vrtá hlavu, proč se to snaží všechno narvat do jednoho programu, když... Ty to ale děláš podobně, ty tam dáváš pluginy pro Vim, aby ti to nějak fungovalo. Ne, já si jako akorát zkrašuju nebo zlepšuju tu práci s tím Vimem. No, Vim je editor, to je editor, přesně tak. Vim je editor, nahoníš jako k tomu, prostě úplně jako IDčko, ale třeba jako terminál, testy a všechno, nebo terminál určitě, testy určitě. Já nevím, jestli tady nějaký další příklad, to všechno řešíme bokem. No, Git taky bokem. Git buď prostě, tak si dám tady prostě na commit. No, ale taky. Ještě řeší někde externě. A mi by ani nenapadlo to jako dál do jedné hromady. Ale tak je to o tom, že prostě třeba ten editor fakt chci mít jenom na ten text. A mít se mohl ten text, tím pádem automaticky prostě ty věci řeším třeba v terminálu, jako ty test, pouštění testu a tak. Že prostě stejně se jako klávesovou zkrátku přepínám mezi Vimem a terminálem, kde v terminálu řeším ten debug, řeším tu editaci. A třeba jako takhle ten terminál, tam taky mám tam nějaký plugin, co mi to tam jako hodí dolů, ale stejně jsem to jako použil asi jednou, když jsem to nainstaloval, a pak jsem to instaloval, takže stejně jsem to začal řešit jako mimo ten editor, no. Že my třeba máme ty klávesové zkratky, jako že v tom systém wide, jako prostředí, že prostě já mám třeba, nevím, alt, číslo, mám, já nevím, máš těch 6 virtuálních screenů. Tam máš tu velkou výhodu, když to máš integrované, tak jako failnutí test, tak se dostaneš rovnou na kontext toho testu. Jo. To tam nemám, řekl. Jakože tady jsou třeba nějaké zkratky v rámci prostředí, já si takhle zkratkám, že přepínám třeba mezi nějakýma obrazovkama virtuálníma, v nich mám nějaký jakoby kontext, ale je pravda, že to není provázané. Kdyby něco se stane v jedné obrazovce, tak ten druhá obrazovka o tom není. To je pravda. To tak je. Nebo jakoby třeba Visual Studio jde dál v tom, že teďka ta 13, nevím, jestli to Robert ukazoval, tak jakoby po tom
co savneš HTML, tak ti může automaticky refreshnout browser. Jo, jakoby, když je to takové... Jo, a to zase, to fakt všechno jde řešit jakoby alternativně, my máme ten library load. To jsou vždycky takové, jakoby, vezmi si, jak je ten Unixový přístup, máš takové jakože drobné utilitky, které váha, že za sebou dělají něco. Druhá věc, jako druhá ta filozofie je, že prostě uděláme jednu věc, která bude dělat všechny ty věci prostě tak, jak to nejlíp dovede. A když někomu sedí to, tak mu to sedí, když někomu... No to stejně jako funguje pod no, kapotou stejně. Jo, jo, jako je fakt, že spousta těch technologií je jakoby tam někde zabudovaná, tak třeba ten Emmet jako si našel cestu v podstatě úplně do všech těch editorů. Je to prostě zase něco takového, jakože nějaký styl. Bo třeba třeba je Emacs, že jo, editor, kde máte v tom mailový klient. Hej, vidět, že to pomohlo operační systém. Já jsem psal anonci na tu dnešní akci na Twitter, odpověděl mi kamoš z Prahy s typem, že pro Emac existuje psychoanalytička. Ty v roce programování si je na tom velice špatně, tak si necháš poradit do psychoanalytičky jako, a můžeš svůj stav jako vyvážit jako, a můžeš dál v práci. Jako. A já si říkal, že to stáhnu, aby si auká, že to ale tak se na to zapomněl. Jako. Ale Emacs je ještě takový druhý extrém. Jo. Hej, asi musíme končit.